Kdybys mě aspoň viděla, jak jsem s tou ženou vcházím, nebo jak s ní hovořím, to pochopitelně říct nemůžeš. To sice ne, ale přesto jsem si jistá. A na čem pak zakládáš tu svou jistotu? Viděla jsi, jak jdu k Másimovi do domu. To ještě není důkaz. Šel jsem navštívit starého věrného přítele. To namluvej někomu jinému. Přišel si ho požádat, aby ti půjčil byt. Poslyš, drahoušku. Toho drahouška si nech. No dobrá, jak chceš. Přišel jsem k Másimovi prostě jen tak, v dlouhé chvíle. Že se nesedíš takhle lhát. Teď vidíš, dobře, že Másimo není doma. A protože si musel odskočit něco zařídit. Vrátí se každou chvíli. Nepovídej. Šel schválně pryč, aby tě nechal o samotě s tou tvojí. S tou, co je vedle. Zase začínáš. Máš halucinace. Trpíš utkvělou představou, že tě podvádí? Spíš mi řekni, jak se sem dostala ty? Já? Prostě jsem se sem dostala, no. No, to vidím. Jenže jak? Nabízejí se jen dvě možnosti. Buď to máš od bytu klíče, anebo jsi tu byla už předtím, než jsem přišel já. Ale jak bych tady mohla být předtím, nevíš? No, to tedy nevím. No. Všecko je dneska nějaké záhadné. Tak povíš mi konečně, jak ses tu octla? Byly otevřené dveře. To nemyslíš vážně. Netvrdím, že byly úplně do kořán, víš, byly jenom tak probátko. Stačilo do nich jenom trošku drcnout, no. A vůbec... Vůbec? Ukaž mi osobu, která je za těmihle dveřmi. Tam není nikdo. Tak když tam není nikdo, proč mi bráníš, abych se tam podívala? Moje slovo ti nestačí? Slovo takového jako si ty? Nikdy. Tam za těmi dveřmi je tvoje milá. Klameš mě s Bůh ví jakou courou. Tak dost. Zakazuji ti mluvit tímto způsobem. Co? Ty se ještě zastáváš? Dobře, přiznávám. Jsem vinen. Všechno ti vysvětlím, ale ne tady, doma. Tak teď už je mi jasná tvoje netečnost. Teď už je mi jasný, proč jsi mě celá léta zanedbával. Ty máš jinou. Rád bych tě vysvětlil... Co mi tady chceš vysvětlovat? Proč mě podvádíš? Ale já vám ukážu. Tobě i té děvce, co se cpe na moje místo. Ne tak nahlas. Co? Ty máš snad strach, že mě uslyší? No dobře, tak tím víc budu křičet, já to právě chci. Já tady stropím takový skandál, jaký svět neviděl. Utiš se, zlato. Nech si to vysvětlit. Brzy bude zase dobře, uvidíš. Karabáč na takové jako si ty nebo ona. Jako za středověku, přivázat jí nahou za vůz a táhnout ulicemi za svištění karabáče a křiku davu, to by zasluhovala. Jsi tak krutá. Řekni, kdo je to? Holka z ulice? Zlato, prosil jsem tě, abys... Co? Abych ji nenazývala jménem, které jí opravdu náleží? Snad mi nechceš říct, že jde o dámu. Ano, jde o dámu. O dámu. A je vdaná? Snad mi ještě řekni, že je to takzvaná lepší panička? Když tedy chceš, ano, lepší panička. Co, a ona se vypraví sem do tohohle cizího bytu, aby se tady setkala s tebou? Miluje mě. Jo, tak ona tě miluje. To je mi, pane Vášeň, co pro tebe všechno neriskuje. Jistě má manžela. Manžela, který jí slepě důvěřuje. Co chceš dělat? To je osud takřka všech ženatých mužů. A ty nevidíš, jak je to nechutné, bezcharakterní a podlé. Nesuď tak jednoznačně. Jsou případy, kdy... Žádný takový. Žena, která tohle udělá, nezaslouží slitování. Jak říkám, přivázat jí nahou, zavůzat, vláčet ulicema. Ty by měla být každá nevěrná žena tažena ulicemi, uvázla by doprava a jak živy bychom nevyšli ze zácpy. Prosím tě, ušetři mě těhle těch svých cynických poznámek. Dost na tom, co vyvádíš. Jak jsi krutá. Lidské srdce je tak křehké. I ta nejpočestnější žena může udělat chybu. Když ji udělá, tak není počestná. Pane, někdy se jí dopustí ze zvědavosti nebo z rozmaru. Aniž si předem uvědomí, jaké to může mít následky. Například žena, kterou kdosi, dejme tomu přítel rodiny, pozve k sobě do bytu. Ona samozřejmě nejprve odmítne. Má přece svého muže ráda a je si sebou tak jistá. No a postupem času o tom začne přemýšlet. Manželské soužití je tak jednotvárné, no a
Potom se vydá na dostaveníčko bez zlého úmyslu. No a potom právě včas se objeví manžel. Manžel? Který manžel? Prosím, mluvím o ženě, o kterékoliv dané ženě. A to se stalo té paní, co je tady? Ano. A ty chceš, abych věřila, že je to poprvé, co vy dva jste... Když nevěříš, tak se přesvědč sama. Co? To se mám... Ano, pojď, ať se přesvědčíš. Zeptej se jí přímo. Tak co? Viděla jsi mou Milo? Půvabná, že? Ano, velmi. A vy tam, pojďte hezky sem. Zbytečně se schováváte. Kdo jste? Co tady děláte? Se zeptejte jeho. No tak, řekni, kdo jsem, jestli jí to ještě nedošlo. Kdo je ta dáma? Jo, tak ty ji nakonec neznáš. A vy, slečno, vsadím se, že vůbec neznáte tohohle pána, co? V životě jsem ho neviděla. No, to jsem si mohla myslet. Máte oba tu zechatrnou paměť. Před chvílí jste si leželi v obětí. Co to povídáte? Vy jste se zbláznila. Vůbec jsem se nezbláznila. Před chvílí se mi ke všemu přiznal. A Lucio, zadrž, to je omyl. Jaký omyl, prosím tě? Vždyť mi řekl, že je to tvoje milenka, nebo ne? Já vaše milenka? No? Poslyšte, dejte si pozor na jazyk. Nebo co? Slovo milenka se vám zřejmě nelíbí. Asi by se vám líbilo pojmenování, které vám opravdu přísluší. Lucio, dovolen, abych tě upozornil, že tato dáma není totožná s tou, o které jsme se přeli. Že není? Jak to mám rozumět? Je tady snad ještě nějaká jiná někde, nebo co? Ne, ta, o které jsem mluvil, neexistuje. Neexistuje? A tahle je co? To si neumíš vymyslet nějakou inteligentnější výmluvu? Přísám, že mluvím pravdu. Slečno, dosvědčte mi to. Byla jste se mnou vedle, když jsem tam byl já. Ne, když jsem přišla do ložnice, nebyl tam nikdo. Aha, tak ona tvrdí, že tam nebyl ty, ty zas tvrdíš, že tam nebyla ona. Marně se snažíte z toho vykroutit. Haló? Prosím? Ne, architekt tady není. Co? Koho? A kdo volá? Slečnu Marcellu. A kdo to jako má být? To jsem já. Telefon pro vás. Haló? Haló, Serafino? Ano, jsem tu já. Byla jsem u tetičky Filomény. U Klotildy taky. Ne, pak jsem šla rovnou sem. Právě jsem přišla. Jakže? Ne? To jsem nemohla tušit. Ano, v pět, jako obyčejně. A proč jsem neměla chodit? Ach, tak. Už mi to začíná být jasné. Jeho chyba, že mi to neřekl včas. Ne, architekt doma není. Ale o společnost tu nemám nouzi. Jistě, pokuste se ho najít. A vyřiďte mu, že když se pouští za mými zády do podobných avantýr, ať to dělá tak mazaně, abych se to nedomákla. Tomu vzkazuju. Tak, teď jste to slyšeli. My? Za všecko může ten rošťák Massimo. Nechtěl, abych k němu dneska chodila. A víte proč? Protože čekal jinou. Vás pravděpodobně. Mně, ale... A to je vyloučeno. Tato dáma sem nepřišla kvůli Massimovi, ale kvůli mně. Tak kvůli vám? A kdo vy jste vlastně? Vteřinku, jedno po druhém. Pokusme se najít východisko z této zamotané historie. Vy, pokud dobře rozumím, jste Massimova přítelkyně. Byla jsem. Je konec. Jestli se domnívá, že to jsem ochotná... To si s ním pochopitelně vyřídíte později, ale nyní mi objasněte jedno. Kdy jste sem přišla? Kdy? V 5 hodin, jako každý čtvrtek. Ach tak. Nebo čtvrtek je... Znáte Massima. Alespoň předpokládám, že ho znáte. Je puntíčkář ve všem, co podniká. Zkrátka čtvrtek je náš. A máte od bytu klíče? No všem. A když jste přišla, šla jste rovnou do ložnice? Ano, musela jsem se převléci. Byla jsem promoklá na kůži. V zábití slyším, jak někdo otvírá dveře. Massimo, řekla jsem si. A za čím byla to ona? A teď mám snad právo ptát se zase já. Vteřinku, jedno po druhém.
Jste si úplně jistá, že Massimo měl dneska schůzku s jinou ženou? Naprosto. Serafino, jeho sluha, mi to právě telefonicky potvrdil. Massimo ho za mnou poslal, aby mi zamezil sem přijít. A jde tedy o to vypátrat, kdo byla ta dotyčná, kterou Massimo čekal? Ne, jde o to vypátrat, kdo byla ta, kterou si čekal ty. Ta, se kterou si tady mluvil a byl zamčený ve vedlejším pokoji. Nesnažte se mi tady hrát dál komedii, vy dva. Já dávno vím, že tvoje milenka je tahleta slečinka. Nemluvte nesmysly. Už jsem vám jednou řekla, že jsem toho člověka v životě neviděla. O co vám jde, že jste jako posedlá? A co tu vůbec chcete? To vám já říkat nebudu. Vám se zpovídat nebudu. Do toho vám nic není. A komu? Panu architektovi? Kam vlastně šel, že není doma? V klidu opustil svůj byt, aby umožnil tady tomu setkat se s jistou osobou. S vámi. Ne, s vámi. Okamžik, dámy. Vy už taky dejte pokoj s tím svým. Okamžik, vteřinku. Mě zajímá jen jedno. Halo? Ach, to seš ty, Rošťáku. Pochopitelně, že jsem tady. Nevyšlo ti to, což? Ovšem, pak si to vyříkáme. Cože? Ano, jsou tu oba dva. Máš nás tu všechny pěkně pohromadě. Tak neotálej a sip hned domů. Už jsem jde. Výborně. A bude to dlouho trvat? Ne, volal z Bystra od naproti. Jen přejde ulici. Zatím si můžeme zpříjemnit čekání tím, že ochutnáme tyto sendviče. Dáte si? O, ne, děkuji. Slečno, vy? Ne, děkuji, nemám chuť. To já říct si nemohu. Nerozmyslela jsi to, drahá. Už jsem řekla, že nechci. A vy také ne? Ne, děkuji. Děláte chybu, jsou výtečné. A zaslechl jsem, jak klapily dveře. Zřejmě pán domů. Tak jen pojď dál, zbabělče. Připrav se, půjdeš na koberec. Ale uklidni se, drahoušku, já ti potom všechno vysvětlím. Julio, nesmíš si myslet, že musím ti vysvětlit. Ne, nedomáhejte se, Juliovi všechno, co má vědět. Raději se přiznejte, že jste mu půjčil byt, aby se tady mohl sejít s jinou. No ale já jsem nechtěl, on mě k tomu přinutil a nedal se odbít. A kdo je ta dotyčná? Ona? Ne, osás, tu do toho vůbec netahejte, to jsem vůbec dneska neměla chodit. To je mi už známo, že jsem sem neměla chodit. A taky vím proč. Měl jsi schůzku s jinou, jen se přiznej s kým. Drahoušku, já ti to potom všechno vysvětlím. Napřed to potom, musím vyřídit. Potom, a proč ne hned? Bojíš se snad, nebo se stydíš? Miláčku, vyčkej, já to napřed vyřídím s nimi. Julio, musím ti vysvětlit, že... Nic nevysvětlujte. Nesmíš si myslet, že by Lucia, že by já ti to nejlépe, když ti to povím celé od začátku. Ale ne, Julio, opravdu, už jsem mu všechno řekla, už je to v pořádku. Počkej, jestli je tu někdo, komu máš co vysvětlovat, pak jsem to především já. Já vím, drahoušku, ale vydrž, já to vyřídím a potom se ti budu věnovat. Už nemusíš, klidně si s nimi zůstaň, žij blaze, já odcházím. Ale, Marcello... A už se po mně neschánějí, mezi námi je konec. Počkej, Marcello! Promiňte, omluvte mě, Marcello! Tak, doufám, že teď už nepochybuješ. Že tu dámu neznám? Snad, ale znáš jinou, tu, se kterou jsi tady mluvil. Nesnaž se zapírat. Nezapírám. Mluvil jsem tady si s tou ženou. A jestli pak víš, proč jsem s tím mluvil? Ne. Protože jsem chtěl, abys mě slyšela. Co? Ano, byla si celou dobu zavřená tamhle v tom kumbálu a poslouchala si, co si s Massimem říkám. To mám zvědy, viď? Dostal si přece dopis. Dopis? No. Jaký dopis? No ten, co jsme ti poslali. Přece. Promiňte, já hned se vrátím. Moment, poslal jste ho nebo ne? A koho? No ten náš dopis přece. Ale neposlal.
Tady je. Já se tím musím k něčemu přiznat, Julio. Já jsem hrozný mizera. Já jsem to Lucie už říkal prvé, ale ona mě asi v tom zmatku nebrala vážně. Ale ujišťuji tě, že je v tom nevině. Neměla o tom nejmenší tušení. Přečti si to a pak ti bude všechno jasné. Marcello! Marcello! Anonym. Podobný, jaký jsem už jednou dostal. Ale jak se odstl v rukou Massima? Protože ho zapomněl dát na poštu. Ten dopis jsem totiž psala já, víš? A je to venku. To já přece vím. To víš? Ano, to, že si posíláš milostné dopisy, že si necháváš doručovat květiny se záhadným vzkazem čekám a doufám, že si vymýšlíš telefonní hovory. Ty jsi tohle všechno věděl? Ano, v jádru si přece neprováděla nic zlého, tak proč bych ti měl tuhle zábavu kazit? V skutku, tím jak jsi přišel, překazil si nevinnou zápletku. Kdyby ses však býval opozdil... Nechápu, co tím naznačuješ. Mám si snad myslet, že ty a Massimo... Ale ne, drahoušku, blázínku, jak bys mohl jenom na chvilku zapochybovat o mé věrnosti a Massimově přátelství. Já si vymyslela dobrodružství s Massimem, ty s neexistující kráskou, takže vlastně všechno je v pořádku a nic se nestalo. Ano, nic se nestalo. Škoda takového dohadování, problémů, hádek a vlastně pro nic. Já nemám jiného, ty nemáš jinou. Oba jsme si tak věrni, až to není hezké. Jaká nuda. Proč nuda? Ale však mi rozumíš, nepůjdeme domů? Ano. Vy už odcházíte. Ano. Já, Julio, ale já musím ti to ještě vysvětlit. Nenamáhejte se, tady už bylo všechno dneska řečeno. Jděte se raději věnovat vaší hezké přítelkyni. Je pryč. Opustila mě. Navždy. Ale, chudáčku, tak vy jste nakonec také zůstal sám. Co budete dělat ode dneška za týden a vlastně každý čtvrtek? Nevím. Asi začnu chodit na koníčky. Tak tedy hodně zdaru a čau. Čau. Čau, příteli. Julio, no a co ta tvoje? Jak jsi to s ní skoulel? Kde je? Je zavřená tam vedle. Až odejdeme, pustí ven. No a co jí mám říct? Co chceš, něco si vymysli. Je půvabná, okouzlující. Něco si vymysli, já ti přenechám. Vážně? Ano. Čau. Čau.